první pohled všechno v pořádku. Ano, omyl. Byli nastrčení, aby nenápadně ulili co nejvíc prachu. Špatně sčítali, ztráceli záznamy. Vybírali peníze přímo z pokladny. Bylo tady na tomhle chlapíkovi, který stál před 2 miliony, aby zkreslil příjmy tak, aniž by si toho někdo všiml. Berňák nebo kdokoliv jiný. Přepočítej to. Všimněte si, jak nikdo nic nevidí. Každý má pořád sklopený oči. Podívejte se na ně. Zdá se, že mají plno práce, počítají prachy. Kdo by je rušil? Nedej bože, aby udělali chybu a zapomněli krást. Přichází a odchází. U dveří vždycky jeden hlídá a dostává za to týdně 100 navíc. Je to rutina. Práce jako každá jiná. Dovnitř a ven. Dobrý den a nashledanou. Jak prostě. Další naditej kufřík, který opouští kasino.